Lucka tam není. Pojď, volá Lazy Town. V blídném městě začíná den. Vzhůru nohama. Čistě, já jsem to neudělal. Olízni to! Já jsem to neudělal, no a co? Na nohu. Dělej čisti, lízej to hovno. Jdi do tele, krávovo. Děláš si prdel? Další YouTube hádka. Nám to cvaj. Takže ahoj. Ahoj. Teď informačku proto, aby na našich 15 subs nemělo strach o tom, že jsme teď takovou dobu nenatáčeli video. Jelikož nejsou prostředky, tím myslíme jako místo. Jelikož jsou prázdniny a my budeme všude kalit. Tak jako nevím, tak dneska co jenom zvládnem. To co vina? Ale nepiju. Kdo si to neptal. Já vím, ty se vždycky zhulíš jak hovado, no. Pak máš holotropy. Takže tohle je v podstatě, že dneska je sobota. A... no, takže si počkáte 4-5 dní a my vydáme nové video. Nevyryjte okno. Komu se do nebe. To nebude Takže naše vadit. subselí jde včas. My vám to klidně řekneme. Ty tam jsou nějaký random. Trošku random. Takže se těšte na nové video, Aha. které bude Aha. příští týden Aha. ve středu. Takže tak. Drakensang. Udělej to. Tak ahoj. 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 Ahoj, čau, co ty tady? Už to típni. No tak vypni to. Nevypni to. Ne, ty Dobrá, to vypni to, vypni. kurva, vypni. Dobrý den. Máš mák mezi zubem. Já jsem dneska měla hodně máku totiž. Víte, měla jsem makovou buchtu k snídani s kakaem. Mi udělala mamča a k obědu jsem měla zase makovou buchtu. Teď už ale 5 kousků. A před chvílí byla svačinka. To jsem měla 7 kousků buchty. S kakajem. A umíte tu písničku Rozlilo se kakao? Kakao, kakao, ty kakalín, ty jsi kakao. Kakao se rozlilo moc. All about that bass, no trouble. I'm all about that bass, no trouble. I'm all about that bass. I'm all about that bass. I'm all about that bass. I'm all about that bass, no trouble. We gon' take it to a whole nother level. Bass. We know that shit ain't real. We know that shit ain't real. We know that shit ain't real. We know it's Photoshop. We know that shit ain't real. We Vydává zeď.